Můžu žít k nám? Prostě tady dej nám nějaké znamení. Kroky, bouchni. Nechám kameru tady, jedu natáčet. No, tak takhle, nevím. Jako už je pane boj. Tak uvidíte sami, to byste nečekali. Jo. To co uvidíte, to vás umráčí. Dobrý. Co tam je? Jsou tam duchové? Je to prosím nějaký duch? Dola, ale a to se nedělá. Slyšel jsi to? Jo, venku. Počkej, ticho, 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 ticho. Ještě to zhasně, když běž venku, jo, ať nevíde se to. Ne. Ještě jsem to zhasně, když běž venku, jo, ať nevíde se to. Ne. Tohle. Ale něco jsem tady zaslechl. No. Matře ještě mladá, tak jdeme. Je to tady. No. Tak, vezmeme kameru nočním viděním. A budeme se podívat dál. Tak můžete jít průzkumnici. Já to vypnu. Nebo natáčet taky takhle ještě. Ten byl tady, ne? Vedlo. Tohle to je? Tohle to je taky nějaký stavení. Jo. Dobře, jdu za vámi. Já musím vzít tu kameru. Tady je to. To tady dlouho nikdo nesekal. Tamhle je ta budova. Před námi. Ještě, že tady nemáme žádnou cestu. To je brutální. To je brutální, ty jde až do tvý vejšky. Kopřivě, tam asi neprojde, veď? Co? Tak se budu muset vrátit. Vrátíme se. Nic je, kups. Já je mám taky až v obličeji. Já bych šel přes tenhle jakoby lesík tady. Tady tudy, zkusíme to. Protože tam by mohlo být míň toho porostu. Ale je potřebuji svítit. Jo, tady je to, tady je opevnění zdi, hele. Takže jsme tu správně. Tak. Ty bláho, my jsme úplně na druhé straně, myslíš, jo? Počkej, tak půjdeme tudy. Hele, tady je nějaký vchod. Tam je. Jo, tady, pojď se podívat, v okno. Ty jo. Počkej, tu nespadnete, pacha. Pacha. Koukni tam, já tam teďka to... Já nevím. Já by to ještě obešel, tak to obejdeme celý tady tudy. No. Ale to se jedí první ty s tím světlem, já tady všechno neudržím, kameru, světlo.
Načihni tam. Tady má schodiště. Tebe to pozorné budova. Tudy ne. Tudy, tudy, tudy půjde kolem zdi. To bych se spíš vzal z druhou stranu, ne? Já se vrátíme zpátky. Ne, koukni, co tam je. Tam je, musíme obejít, to je tam předá. To je úplně díra dolů. Jo, tak jdeme nahoru. Dobrý, tak půjdeme nahoru. Jo, je díra dolů. Takže... Musíme jít zase kolem. Tudy, zkus to tam pojít, tam tudy. Pojde to tudy. Na tu kameru budu muset užit. Jo, jo. Můžeš, tudy. Je tady nějaký duch? Entita nebo někdo? Já za oknem, uvnitř. Počkej, obejdeme to, najdeme vchod. Ne, radši zvnitř a potom mají to ještě obcházet. No, zkus to podívat, co tam je. Já nejdu, ale když se to tam je to rozklíčeno. Je tam cesta, pojď. Já jsou kopřivy a trasy, vole. Nevadí, ne. Bohu zdraví, kopřivy. No, oni první, vole. No tak mě no, pust. Ty, my se tu mluví, vole. No já je zašlápnu. No, teď tě rozíkám, já jsem dostal větví. Tak, a je to. Tak je to něco napsáno? Dvůr Javor. Poslední rodiny, kteří tu žili, první uspořádali. Je to nějaký strašidelný. Nechtělo tam jít bydlet. No. Tyhle, to se radši toho podívej, to je nějaký strašidelný. Přič, jdeme to na tu kameru, ať to diváci vidí. No, já to budu číst. Musíš pít telefon. Tu, počkej, počkej, no, posvěď tam, ale já to nevidím. Počkej, já tam takhle, kameru. A tady je napsáno. Dámy a pánové, Dvůr Javor, rozlehlá stavba, rozprostřející se v úvalí vrchu Machotín. Je zvláštní tím, že jakoby přenášela kletba a utrpení každému, kdo zde bydlel. Datum vzniku usedlosti není jasný. Mně osobně se tady podařilo dopátrat osudu tří posledních rodin, které tu žily. První byl spozádaný rod jakéhosi velkostatkáře. Nedaleko města Sázová přestěhovali se sem a měli v plánu živit se zemědělství. Okolní rozsáhlé pole nalezené ke statku. Pobyli tu necelý rok, jednu podzimní noc a stalo se tu něco moc ošklivého. Když lidé z okolí už delší dobu neviděli nikoho z rodiny, vypravili se tam podívat. Jen rozsekaná těla manželů a jejich dvou dětí na nádvoří pohozené sekyry od krve. Divné. Je tam někdo? Tak mě někdo. Já mám husinu úplně. Já taky. Mám husinu. Tady někdo je? Úplně mám husí kůže. Hej, duchu! Dobrý večer. Jsi tu s náma? Dobrý večer. Počkej, musíme si krýt záda. Já to nechci vyjít záda, má to. Já to chci přečíst ještě. To je strašidelný. Až po několika měsících se přestěhovala rodina od cukře z Jízniče, kde jich neměla kam jít. Zdánlivé podkrvé živost 2 roky a moci choratiny. Zahledy záziv, požáru a blablabla. Místa dostali vodu, rybnička zdána, kremata. A mentálně postižení syny, že existenci se utajili, zavítali do sklopení. Co se to děje? Podstatkem našel smrt udušením. Kurva, tady to je, já půjdu pryč. Nepouštěli ho ven ani v noci a měli odvahu k prohlídce objektu. Tady byl nějaký postižený. Slyšíš? Jo. Tam byly kroky, kam jsem slyšel před chvilkou. Ty vole. Uši, to dámy a pánové. Tady je toto. Počkej. To moc číst jako nebude moc dávat, kde to je. Já to tak ještě to.
A poslední obyvatel, počkej, byl, jak se tady byl, zmizel a byl nalezen utopený ve studni. Od té doby statek chátrá a to zdívá nic moc. Obyvatel tvrdí, že v noci odsud slyší dětský pláč. My jsme to slyšeli, že jo? Proč to netuším, možná ještě nějaký starší příběh, který už nikdo nezná. Pokud se rozhodne... Ty vole, co to bylo? Vysílačka. Ty, já se lek do prd. Já jsem ještě měla blbou vysílačka, tak už pánové se neozývají. Já chod a odejdu. Nesmíme říkat, kde jsme. Tady? Bacha, bacha, ať se to něco nepropadne, jo? To by bylo to. Tam bych ani nechodil. Tam je vidět ta vesnice. Ta vesnice je vidět v zálu. Ano, jsme na statku, kde došlo tragické smrti. Byly tady rozsekaný rodiče a děti, kteří byli nalezeni venku. A byl taky tady utopený chlapec ve studni. Záhadno. Od té doby tady ta nemovitost chátrá. Máme s sebou přístroje. A budeme tady vysílat. Tady bychom se asi mohli ubytovat, ne? Jo. Tady nějaký skvotézy. Ahoj všem, zdravím všechny. Tak je tu s náma někdo, prosím? Je tady ten duch, co tady přebývá, co tady žije? Toto místo navštěvuje. Můžeš na nějaký znamení? Že jsi tu s náma? Ahoj všem, zdravím všechny. Jdem tu, ale potichu, ty bude. Jo. Neslyšíme to. Teď budeme potichu. Můžeš na nějaký znamení, že jsi tu s náma? Udělej něco. Hodně co, udělej krok. Když jsme sem přijížděli, hodil si po nás kamen, tady odsud. Tady odsud to bylo, protože tam dole máme auto. Můžeš jít k nám, pojď schodek nahoru. Nemusíš se bát, my ti neublížíme. Chceme jen komunikovat. Voláme ty zemřelé. Pojďte nám říct, co se stalo. Taký brouk mě tady napadá. Pochaty jsou homuná. Jo. Lejno, to je nějaký zvíře. Se mně to chodí. Uděláte něco, nějaký zvuk? Někde vám zebral život, něco se tu muselo stát. Co se stalo? Můžeme to přespat dneska? Dovolíte nám to? Víte se na tom, jaká tady lítá? Stromy až v patře. Kdo by tam posunul dole u dveří? Se mi dotkl. Dole už jsme byli ve sklepení, ale ukážeme vám místa dole. Teďka sondujeme to, co se tady nahoře.
Já už asi nepůjdu, tady je. Ne, tady už je to rozpadlý. Zkusíme zavít. Tam dole vidím auto. Milko, jsi tam? Jo, auto máme dole. Tam nahoře jsou je vidět, ne vlastně na druhou stranu, za námi je dálnice. Tak je to není dost náma, je to nějaký duch, nějaká entita, která bych tě komunikoval. Je tady nějaký dítě, nějaká holčička či chlapeček, můžeš jít k nám, pokud tady jsi, což asi si jistě myslím. Pojď schody k nám, můžeš? Jsem slyšel ne. A proč nemůžeš? Jak můžou házet kameny? Entita, duch, je energie. Lidé dokážou i na dálku pohybovat předměty, tak stejně tak dokážou duchové. Tak ještě jednou, můžeš jít k nám? Ne? A proč ty chceš? Kde jsi nahoře? My chceme pouze komunikovat. Nechceme ti ublížit. Jsi tu mezi náma? Nahoře? Jak může odpovídat entita? Entita odpovídá na základě signálu, jako je signál z rádia a komunikuje přes rádio signál. Ty frekvence běží v tisíc jiných a ta energie dokáže komunikovat přes to. Neboj se, řeši to, co tady stalo. Prosím. Slyšeli jste to? Ne. Kdyby tam někdo dole chodil? Dole? Jak jinak? Ano, chodíš dole? Kdo pak se na mě nalepil? Očička nebo chlapeček? To je syrový signál. Tak, energie. Co? To je úplně zima. Já tady mám autičko, nevím, co mám. To budu hrát. Chceš si s náma hrát? Tak pojď k nám. Teď je tady zima, chladno úplně. Je úplně zima. Jsi u nás? Jsi něco říkali? Ne. Ty tady někdo zpíval? Já? Teď jsem slyšel zpívat holčičku. Mami. Jseš to ty? Jak se jmenuješ? Řekni nám jméno. Ano. YouTube kanál máme MR Hoffman anebo Jiří Zalman přes dívka. Tak co, když jsi k nám, pojď k nám, pojď.
Ty jsi říkal amen? Máme tady 62 sledujících online. 3600 lajků. Ahoj. Já jsem Renata, tady Jiřík a Zdeněk. Čau. Slyšel jsi to? Můžeš udělat nějaký zvuk, aby jsme tě slyšeli? Dobře. Tak udělej. Tak udělej, bouchni nebo něco, hoď. Udělej na TikToku je odkaz. Na YouTube. Tam jsou ještě teda starší videa, nový videa přidává Jiří, ale koukněte tam na Terezín. Co pak to mluví? Musím mluv na hlas. Prosím vás, kolik vás tady je? Jo, zkusíme SB7 rádio ještě. To jako honíte duchy, jo? Sledujeme objekty, kde je starší. Tady na tomto objektu je zajímavý to, že... No, zajímavý. Pro jak pro zde došlo k vraždám sekirou. A údajně tady straší, tak jsme se přijeli na to podívat. Ano, holčička byla slyšet, když jsme přijížděli tady z toho výklenku a někdo nám hodil kamínek na okno. Auto nám stojí tady dole. Jako kdyby někdo... Budu to dělat větve, anebo tam někdo je? Sežralo ti to baterku, energie? Takže nám to vyžralo jednu baterku, hele. Sežraná baterka. No, takže se nabili. No, baterky jsme dala nový. Používám jich chviličku. Energie si bere. Můžeme si potom spíš box. No jasně, no. Tak to ještě projdeme, pak se tam ještě vrátíme. Jdu dolů. Normálně mi to se... Modré světlo, to používají kriminalisti, ale... Prouci lítej. Já jsem si svítil na tom pod nohy, tím světlem. Tak jdeme. Tak, dámy pánové, už jdeme se podívat dolů. Bacha na to, tady to schodiště je docela... A co je tam do tam? Koukni na ty díry. Není tam nějaký tajná chodba? Tam něco je, viď? No, jestli tam bude asi po těma schodama, si to můžu tady dostat. No jestli to bude mít... Jo, to je to schodiště, pod schodištěm, aha. Tak. To je nějaký záchod, to je to. Jo, tam je, kdo by chtěl kadit, tak tam je to... Kadibudka. Tak. Tak, je tady někdo, může jít k nám? Vy jste co, žazáč? Najděte si na Facebooku JAR Team, na Facebooku se, viď? Jiří Zalman. Tam se můžete podívat na videa. Já dokonce byl i na TV Prima. Online. Natáčela televize Prima. Jak lovili duchy. S tímto týmem už jsem několik let jezdíme i pomáhat lidem, kde straší.
Toto místo vám bohužel teďka nemůžu prozradit, ale bude to video, bude na YouTube Jiří Zalman. A nebo ho taky sdílím na Mr. Hoffman, mr.hoffman. Tam bude taky video. Tak. Traduje se tady, že tady straší. Tak ono většinou tam, kde došlo k tragédii, tak vždycky něco je. Co to je? Desítka? Ano, na TikToku si najdete odkaz. Tady mám taky odkaz na video. Tak tady je napsáno o tom, co se tu traduje. Hlavně to musí dávat bacha. Nedoporučuju tady chodit do takových nemovitostí, protože by došlo k možnému úrazu, ale musí být každý opatrný. Tady záděli nějaký skvotezy. Dneska takováhle sranda má cenu. Vypínače už někdo zežral. A dneska takový vypínač, co je tady? Tak trojku. No, jsou drahý. Oni to sbírají, ty sběrateři. Ale my tu nic brát nebudeme. Ani bych tu nic nechtěl. Přesně tak. Tady je další trojka, to je 3, 6. Šestka tu její leží. Opasek. Kdo by si chtěl umýt nádobí, může si ho taky umýt. Proč to děláme? Protože chceme zjistit přítomno duchů. Taky nás to zajímá i v osobním světě. Tak, je tu s náma někdo? Pojďte komunikovat. Můžete sledovat. Můžeš jít k nám? Už takovou možnost mít nebudeš. Já vím, že tady jsi. Zdravím, zdravím. Udělej nějaký hluk. Máme tady 82 sledujících. 3800 lajků. Ne, v Mostě jsme ještě nebyli. A straší tam někde? Chci zkusit ten Spirit Box? Zkusíme teda teďka Spirit Box Radio. Jízdo, jdem na toto? No. Takže mám i to. No. A zjistili jste to. Místo je momentálně tajný, ale to se vše dozvíte až po natáčení. Tak. Teď se zapne SB7, to je komunikační rádio s duchy. A ty máš tady SB7, já mám v autě. Já mám i tu 11 v autě. A tak to je jedno. Vzhledem k terénu už se tam nebudu vracet, protože to je terén. Já čekám, tady to můžu ukázat, tak půjdu pomalinku. Já se tu někde nepropadnu. Tak. To je všechno kopřivy. To je všechno kopřivy. Do 2 metrů vysoký. Jsem tu zpět. Žádný duchové ani entity neexistují, nebo jak to mě... No tak to si myslíš, že ne, ale jsou. Bohužel tak to je.
Ale lidstvo na to není připraveno. Jo, nacházíme se, tak se to tady seká. Měli jsme tady 180 lidí najednou, teďka 106. Tak se umístili přístroje a budeme sledovat pohyb. Aho. S kým prosím mluvíme? Můžeš jít k nám a komunikovat? To je SB7 komunikační rádio vzduchy. Ty komunikuješ přes Marzelku? Jo. Tak pojď další k nám, to si popovídat. Neboj se, my tím zmluvíváme. Kolik vás tady je? Ano, přesně tak, já jsem taky ducha viděl, když jsem byl jako malý. Ještě něco? Ještě jednou? Jo, vás tady hodně. Můžete jít k nám? Pojďte k nám, popovídat si. Nechceme vám ublížit. Já tě slyším, pojď. Já jsem Jirka. Já jsem Renata. Můžeme někomu něco vzkázat? Pojďte nám říct, co se tu stalo. Pojďte si popovídat, mám úplně hoří kůži. Úplně hoří kůži. O tím hledu, pojďte. To mě jako budou. No. Pojďte k nám, pojďte. Já vím, že tady jste, nemusíte se bát. Takovou momčou už nic nebudete. Zaspíváš nám? Červenej. Kdo pak se nám tady schovává? Země, u země, jo? U země. Zkus ten přístroj u země. Takže chodíš u země. Můžeš něco hodit, bouchnout, něčím, rozbij. Tam je hodně takovýhle. Jo. Kultíka ruší. Bouchni. Ještě něco? Ještě takové. Dobře? Dobře. Tak se projev. A nebo brání vám někdo v tom? Něco mi leze po noze. Úplně je to. Odvíj se, pojď se. Jako kdyby mi něco lezlo po noze. Jo.
Kouříš brouk nebo? Ne takhle, jako kdyby někdo hladil po noze. U země? No? U země seš, jo? No. Víš po čtyřech, proč? Ty se bojíš a proto chodíš po čtyřech? Tak, to si nemyslím, ne. Že se to napojuje na vysílačky. Podívejte se na moje videa. Konkrétně video, který je z Terezína. Můžeme jít k tobě? Rozumíme pouze přes komunikační rádio. Ty si někoho bojíš, proto chodíš po čtyřech? O, červenej, Jirko. Tady. Tady. Kde tady? Koho se bojíš? Pojď k nám. Morzovka, to musíme se naučit odezvat. Pojď k nám. Jak se jmenuješ? Jak ti máme říkat? Jirko? Vidíš ho? Řekl? Každý má právo nevěřit, ale bohužel je to součástí lidstva. Každý člověk má svýho ducha v sobě. No, dobře. Můžeš jít nám? Mluví tu někdo? Jestli se takový dětský hlas, jako... No. Něco tady bylo. Tak to na chvilku vypni. Tak teď budeme na... Já bych tu kameru dal naproti. Budeme naslouchat, teď vám... No, už tam bych dal. Naproti do té místnosti. Tak, necháme tady kamery. K2 je zde, K2. Tamhle nám... Běží ještě jedna kamera a budeme dávat ještě kameru tady do těch místností. Máš tu baterku? Máš tu baterku? Je tu docela strach. Já dám tady ten diktafon. Nejde uzavřít dveře. Na to jsi vzal? Dva na tom. Jo. Zkusíme rozsvítit. To bylo prdel, by se rozsvítilo, vidět něco. Ano, několik let tady jezdíme s týmem. Ty už to dělají. Spoustu let. Tak, co to tady máme? Nikdy hlavně nic nekrademe, nerabujeme. Jenom sledujeme. Tady je takový přístroj. Můžeš o něj mluvit, že ti uslyšíme. Sledujeme přítomnost duchu. Jsi žena nebo muž? V určitých objektech jde starší. Jsi chlapeček nebo holčička, co tady chodí? Můžeš jít k nám a komunikovat, prosím? Máme krásných 108 sledujících. Jsi při zemi.
Tak pojď. Neboj se. Já mám tady diktafonu telefonu. A jak se jmenuješ? Tvé jméno, prosím. Poslechneme si to, jo. Když ty to nevíš, ne? Zkusíme poslechnout záznam, jestli tam něco neuslyšíme. Nic před kamínem. Máš nějaký ten výdych, ten tam byl. Haló? Já vím, že tady jste, pojďte k nám. Nebo nám zaspíváš? My si to poslechneme. Uděláš to pro nás? Zaspíváš nám? Já jdu do té druhé místnosti. To je nějaký průval. Tady měl by ještě sklep, viď? Dole. Říkala dole něco, ne? V tom rádiu říkala, že je dole. No, kvůli zanostat, že? Vlastně, aby tam asi kvůli bezpečí taky nešel. Máme kvůli těch obcivám. Haló? Jak to začal bolet hlava, tyhle. Tam chlupu naslouchat. Je mi to nějak zle. Tam chlupu naslouchat, ale jestli něco uslyšíme. Vybalo, tady ještě ukážu vám, kde tady byl záchod. Je nějaký zvuk? Tady kadili. Bouchni, klepni. Dotkni se nás, já se dotkl před chvíli. I na voře. Můžeš prosím s náma spolupracovat, jakou komunikaci.
V tom prasku, jak bych chtěl někdo zapnout. Jo? Tam to nahráli. Strašně tady. Vypínač. Vypínač se chtěl. To je Zdenďa. Jo. Tady komorko. Ty jsi chtěl rozsvítit po našem rožnou. Ty jsi chtěl rozsvítit světlo. Uděláš to ještě jednou? Ano, straší tady holka nějaká. Holčičí. Hlas to byl slyšet. Ty jsi říšel smích a já tady tohle. To 22.44. To je tohle, jako kdyby si chtěl rožnout, rozsvítit. Uděláš ještě jednou a svítíš tady. Ne, to není sranda. To je vážná věc. Duchové. Duchové, straší tady. Máme to nahraný, jak tady ten vypínač se pokoušel zapnout. No právě, no. To je napravo. Je všechno samý, víš? Vybouti. Ale venku je dochodil. Můžete přijít za náma? Neublížíme vám, nebojte. Už se mi tu točí palice. No hlava mě bolí. To jako ti z tebe čerpá, no? Úplně no, úplně jsem to motám, tyhle. Ještě chvilku a půjdeme. Je to tady vyčerpávající, ten duch nás vysává tady. Jsem úplně unavený a točí se mi hlava. Ty neštípej mě. Dokonce tady napadá. Zaspíváš nám? Tak my všichni zavřeme oči, budeme potichu, já nechám na ten mobil a ty nám něco do toho mobilu řekneš, ano? Nechám to na tobě, nebo na vás. Tak zavírám oči. Musí stoupnout do rohu. Zavíráme všichni oči, jo? Zavíráme všichni oči. A budeme chvilku tiško. Teď už je to ale vážný. Buď je to nějaký zvíře, anebo tam někdo je. Zemku nepřipadá jako zvíře. To by dal nějaké zvuky nebo něco, ne? Někdo nám píše, obávám se, že nevědí ani netuší, s čím se zahrávají. My odcházíme. Já jdu pryč, já se tu bojím. Já mám zvláštní pocit, takový, jako by ti to chtěl strach. A jsem pohodil, ne? Jako, mám takový pocit, že... Já mám husinu. Prosit světlo a půjdeme. Jako by ti to chtěl nahrát strach. Proč? Tu se něco dělo? Někdo vám to brání? Někdo vás tady nechce, abyste se projevili? Řekněte, co se děje? Prosím. Bereme kameru a zdráme. Posvítám. Já tam nejdu. Já tam nejdu.
Je tady Zozo, se tady ptají. Zozo, to je kdo Zozo? To je Damon. Jo. A? Ty vole. Počkej, jestli ti to vypne světlo všem, tak já zdrhám. Tak to zkus zapnout, zapni to znova, zapni to znova, pomoc! Co se tu dělo? Tak prosím, prosím. A to je hodně, to se to. Co? A to nejde nenahodně. Vybitý? Takže jsme bez světla, dámy a pánové. Vemte si všechny věci, vezměte si věci a jdeme, zdrháme. Já jdu pryč. Já mám jen tu vypl kameru, světlo. Co se tu dělo, prosím? Nejde světlo? Ne, tam světlo. Ale já tady teďka to tu kameru. Beru kameru. Normálně mi to vypadá světlo. Takže potkáme někoho jezdce nebo divočáka. A máte někdo ještě nějaké světlo? Ne. Mám toho. A ty máš světlo? Já mám světlo. Já jsem si dal tam. Tak bojku, to prostě. Ano, zautočilo to, šáhlo to na, tady na nohu. Normálně to vypadlo světlo, vybylo to světlo. Někdo nás zase, že my jdeme. Utíkáme pryč. Takže dámy a pánové, budu se asi končit, budu to vypínat, protože budu potřebovat na mobilu světlo. No. Teďka to budu muset dát to. Teď musel vyplnit si všechno. Hm? A ty všechno? Doufám, že jo. Tak já jdu svítit. Necháme to přímo. Tak si půjdeme. No tak to nevím, ale to všechno neunesu, ne? Nebo? No já mám taky plný ruce. Počkej, to je takhle, ne? Já ty mu takhle do ruky teda. Tady zůstaňte, my vás nechceme. Půjdu nás za váma, tak já jsem bez světla. Počkej, já ještě stáhnu tady ty nohy. Tady zůstaňte, my vás nechceme, tady patříte. Ne mezi živé, ale mezi živé. Mě se tam ještě 70% řekla. Tady se něco stalo v tom, ti říkám. Tady se fakt něco stalo. Ale jdeme. Ale jdeme, jdeme, jdeme. Kudy půjdeme? No, jak jsme si šli. Tři? Určitě tudy? No, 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 pojezdí. Já už já už tak vezmu kamerou po hlavě. Tak dámy a pánové, tohoto nikdy neskoušejte, tady je docela straší. A my tady utíkáme odtud. Jste po zadku, jdete za mnou, jdeme počkám. Počkám. Zkus nastartovat ještě světlo. Ano, my se budeme křižovat, aby nás duchové nesledovali. Ale teď to jde. Už to jde? No, tam je něco špatného, Jirko. Tak, hele, kudy to vezmeme? Kudy to vezmeme? Jdeme kolem... Pojď, tak pojď jako přede mnou tady. Ty máš větší světlo. Tak já přidám. Tak přidej světlo. Ať je vidět. Tak pojď. To prostě nefungovalo. Tady je sraz dolů. Tady je ta budova. Tak jsme byli v tom podsklopení. Tady procházíme tudy. Tudy kudy. Pak jsem si šel někoho venku. A tu skočí. Tak jsem někdo směrenku. A pak
No tady je ta cesta. Jsme tady možná i vyšlapali. Máme vyšlapanou cestu, že bychom to měli vidět. Vidíš, máme vyšlapané. Jdeme. Pojď, pojď, pojď. Kdyby nám zasly všechny světla, tak jsme v prdovi. Jiříku, já přijdu zítra domů z práce a někdo to budu posílat, jo? Udělám fotky a pošli to. Fotky si to udělala, jo? Ano. Přes kameru. Opatrně na oči. A tady ty bodláčiny. Jau. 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 To je svinina. Bacha. Bacha, bacha. Ty bodláčiny tady. Já jsem úplně poštípanej teďka. Tím bodláku. Taky to mám na noze. Tam máme auto. Takže dámy a pánové, my se s vámi rozloučíme, protože budeme cestovat k domovu. Auto je pěkně zasraný. Tak zážitné. Tak se mějte, dámy a pánové. Končíme spojení. Zdravíme. Zdravíme všechny. Čau, čau, čau.